Dobrý den, vítáme vás všechny u 48. dílu Epliště podcastu. Doufáme, že jste všichni v maximálním pořádku. Užíváte si pokud možno dovolenou, v tom nejlepším slova smyslu, a posloucháte hlavně náš podcast. My jsme tu opět v tradiční trojici, takže uslyšíte za mikrofonem mě, Tomáše Svobodu. Mě, Adamakusa, Kosa. Mě, je Petra Škutu. No a v dnešním díle tak jsme si pro vás připravili čtyři témata a doufáme, že teda budou zajímavá, protože i Apple v posledním týdnu tak přišel s něčím úplně novým a my si to probereme. Ale začneme pěkně po pořádku, takže se koukneme na zoubek iOS 13.4 a případně dalším systémům, protože my podcast natáčíme ve středu a v pondělí tak večer Apple vydal aktualizace všech jeho operačních systémů, takže si probereme, co je tam nového, jak to funguje, nebo nefunguje, a tak dále. Druhým tématem, tak samozřejmě bude iPad Pro. Úplná novinka, kterou Apple vydal, a bohužel teda nemohli jsme ho vidět v rámci nějaké Apple Keynote na velkém jevišti a tak podobně, ale bylo to jenom e, tiskovou zprávu a aktualizací v obchodě. Ale samozřejmě jsou tam velké změny, takže ty si proberem. Třetím tématem tak je Disney Plus streamovací služba už konečně přišla do Evropy a vypadá to, že by se mohla postupně nějakým způsobem dostat i k nám. A posledním tématem tak je streamování her. Je to poměrně dost aktuální téma, protože všechny velké společnosti, nebo aspoň většina, tak určitě a přemýšlí o tom, že by takovouhle distribuci her zavedla, takže si řekneme něco o GeForce Now, Microsoft X Cloudu a nebo Google Stadia. No a teď už je tu Petr se svojí neodolatelnou nabídkou. Přátelé, neposlouchejte rady, jak pracovat na home office. Neinvestujte svůj čas do čtení zbytečných článků. Raději podpořte tento podcast. Zavítejte na síť Patreon nebo do webové aplikace nebo mobilní aplikace a za pouhý dolar vám pěkně poděkujeme. Za 2 dolary dostanete náš podcast o celý den dříve, čili ve středu a za 3 dolary jej dostanete o den dříve a v nesestříhané verzi. Apple v pondělí večer vydal iOS 13.4. Je to desetinová verze operačního systému, to znamená, nemáme tady úplně nový operační systém, ale těch novinek je tam poměrně hodně. Já už jsem měl možnost od vlastně první beta verze ten systém testovat, takže všechny ty postupní, postupní další verze tak mi na telefon přistávaly a postupně se mi instaloval. A už od té první bety, tak to bylo jako maximálně stabilní. Já jsem byl překvapený, že vlastně tam nebylo nic, co by mě nemile překvapilo. Že by mi aplikace padaly, nebo že by se telefon vypínal dokonce a podobně, to vůbec ne. Všechno fungovalo tak, jak má. No a my si možná řekneme o těch jako největších změnách, které tam přišly. My už jsme to probírali v jednom z našich uh, minulých podcastů, ale opakování matka moudrosti a samozřejmě všechno může být taky jinak v reálu. No a uh, já mám jako radost z toho, že konečně iCloud Drive trošku jako funguje tak, jak bych si to představoval třeba už pět let dozadu. Jako nevím, Sdílení složek, přesně, nevím, jak dlouho vlastně iCloud Drive jako takový jako funguje. Pár let už to bude, ale prostě něco, co třeba Google Docs nebo Google Drive má už úplně od začátku, a to už může být třeba 10 let, nevím jak dlouho, strašně dlouho, nebo Dropbox, co mají od začátku, tak to je sdílení a sdílení souboru. A já teďka jako v reálu úplně jsem před pár dnama bych to využil, protože mi jeden člověk posílal videa, abych z toho udělal nějaký jako nějaký sestřih. Ale vy když pošlete video přes zprávu třeba Uh, přes uh, iMessages nebo přes WhatsApp nebo cokoliv prostě jiného, tak vždycky se prostě ta kvalita sníží. Tím spíš, když ten dotyčný je na mobilním připojení a potřebuje poslat poměrně velký soubory. Takže mně to video přišlo, ať bylo natáčení ve full HD, tak z toho bylo nějaké 480p rozlišení, prostě úplně něco na prd. A uh, říkal jsem, no tak teďka by bylo fajn prostě, aby to někam nazdílel a jenom mi poslal odkaz, kde já si to můžu stáhnout. Nicméně, odkazovat to na nějakou jako službu, jako je úschovna a podobně, tak mi to přišlo až nemístný, Já jsem si říkal, tak fajn by bylo, kdyby konečně opravdu jako iCloud Drive fungoval tak, jak má. On si to přetáhnul, jenom buď to do počítače, kde ještě by se na to kouknul, anebo že ho vůbec by nemusel, prostě normálně by se to jenom uložilo to video do souboru v iPhoneu a nazdílel by mi odkaz, odkud já si to můžu stáhnout. No, takže už jako reálně vlastně pár dnů předtím, než oficiálně tohle to bylo vydané, tak jsem si říkal, no tak jako to by bylo opravdu dobrý, kdyby už, už to konečně teda bylo. No ale přiznám se, že nevím, jak to, jak to funguje v macOS v současnosti. Víte to, pánové? Přišlo i s tou aktualizací macOS teďka v pondělí tady ta možnost i, i do Macu? Ne, to zjistím. Zkus to zjistit, jestli, jestli máš aktualizováno, já vlastně ani nevím, to, asi ne. A jo, funguje to i na měku. Jo, super, no. Tak konečně, jo, tak já mám taky aktualizováno, tak já to hned taky zkusím, no. Tak konečně, konečně to funguje. Já jako doteď jsem fungoval, takže jsem měl Dropbox, připravený právě na tady ty situace. Mám ho nainstalovaný na Macu, takže ve Finderu ho najdu v levém, sloupci, kde mám služku Dropbox a všechno, co chci s ostatníma sdílet a je trochu třeba větší, než by prolezlo mailem nebo by se snižovala ta kvalita, jak už jsem se o tom bavil, tak posílám přes ten Dropbox, takže musím to tam nahrát, teďka čekám, než se to tam nahraje, to nějakou dobu trvá, pak skopírovat link a poslat to, takže konečně iCloud Drive funguje tak, jak bych já asi chtěl. Tak byl vylepšený trochu mail s tím, že a tam přibyla ta lišta, kterou vlastně Apple odstranil od začátku iOS 13, Oči, to bylo úplně od začátku. A to bylo hrozný, že jo? Jako. Jo, konečně si můžu normálně přehazovat maily do složek, prostě. No, tam byla vlastně jenom jedna jediná ikonka. A když jste na ní klepli, tak až potom se vám rozbalila hromada jako možností. Takže vlastně místo jednoho kliku, což jde udělat teď, kdy to dáš, přemístíš do složky, archivuješ, odpovíš, napíšeš nový e-mail, tak jste museli udělat minimálně ty kliky dva. No a bylo to úplně jako až na Apple. Já nevím, jako jestli tím sledoval to, že chce být ještě minimalističtější. To je otázka do pranice. Jo, takhle. Uh, nevím, co s tím sledoval, ale byla to taková totální pakárna, že mě to štvalo od samého začátku. A vlastně teda já nejsem zrovna ten, který by aktualizoval hned ten den, co nový systémy výjdou. A je tohle, to mě teda tuze potěšilo, takže hned, co dokončíme nahrávání, tak já jdu aktualizovat, protože to bylo něco, co mě fakt neskonale točilo. Ještě kdybych se vyjádřil k tomu sdílení těch složek, tak já jsem se posledně dušoval, že to vyzkouším všechno, co se toho iCloudu týče, protože jsme se o tom bavili, že vlastně já používám ještě Google disky a Dropboxy a podobné služby, tak jsem se na to ještě nedostal. Takže takže to odsouvám, tuhle akci o, o týden, a pak budu teprve migrovat z daty na iCloud Drive, protože už teda konečně bude mít uh, to pravé využití a ten ten potenciál, který mohl mít už kdysi dávno. No. Ale já jsem teda zklamaný. Já jsem to vyzkoušel. Dal jsem sdílet složku kdokoliv s odkazem pouze přístup k prohlížení. A víš, co se stalo? Povídej. Musíš si založit iCloud účet a ta složka se ti nakopíruje na tvůj iCloud. Pro boha proč? Proč to nejde otevřít z webového prohlížeče, jako to třeba dělá Google nebo Dropbox nebo OneDrive nebo libovolná další služba? Počkej, že ten dotyčný, který obdrží ten odkaz, tak si musí nainstalovat do počítače nebo no, do počítače tedy iCloud Drive? No. Tak já upřesním ještě své vyjádření, já tak rok ještě počkám, ne týden, a pak teprve budu testovat, jestli to má smysl. Mně to přijde, že oni to udělají zase typicky po Eplovsku prostě. No, tak my tu funkci asi budeme testovat ještě tenhle, tenhle týden. Uvidíme, jak vlastně tohle to funguje. Já se teďka otevřu to, co jsi mi ty vlastně poslal. Petře, na mě se to odevírá teda ve webovém prohlížeči a mám tam icloud.com a je to složka instalačky. Tak, a teďka mi tak to říká. A dokážeš se do ní dostat? Přidat do aplikace iCloud Drive. Aha, jasně, no. Hm, takže ji jako neotevřu, ale musím si ji přidat, teda. Ty jo, tak počkej, tak já dám přidat do aplikace iCloud Drive. Je prázdná, nebo je tam něco? Je tam něco. Tak počkej, tak teďka jsem dal přidat, jo. A teď se mi to teda otevřelo, ale otevřelo se mi to ve webovém prostředí na iCloud.com, jsem teda v Safari a vidím nějaký ISO jedno, nějaký ISO soubor. Jo, ale představ si, že ten dotyčný člověk nemá Apple účet. A ty mu chceš jenom na něco nazdílet, mm. jenom ať mm. se tam prostě podívá, ať ho nechceš otravovat, proto mu vyzdílíš odkaz, Jasně. proto ho nepřidáváš prostě kontaktem, tak jak můžeš v tom iCloudu. Prostě chceš mu jenom nazdílet webovou složku. Ne, Apple chce, a si založíš účet. Hmm. To, je, to, je, to je blbý, no. Když to udlám na Dropboxu a pošlo to někomu, kdo ho nemá, tak se otevře taky webový odkaz, ale samozřejmě je tam nějaký malinký upozornění na to, že nemáte ještě Dropbox, můžete se zaregistrovat, ale jinak ta stránka obsahuje v podstatě jenom Složku nebo ten soubor, který já jsem nazdílal, a normálně ten člověk to může stáhnout. Takže, jako tak bych si to taky připravoval, představoval u Apple, ale bohužel myslí jinak. <laughs> Budeme muset změnit mindset. Budeme muset změnit. No, no a to tady tom, vlastně říkáme V tom každý případě ne. teda, když mi to pošleš a já mám iCloud jako plný, protože ho mám zarvaný datama, tak tím pádem já si to ani nestáhnu, protože budu tebe, teprve nejdřív muset pročistit uložiště, si tomu dobře rozumím, když se mi to stahuje do iCloudu. Ne, podle mě tomu by se to otevřelo, jenom prostě on potřebuje, aby si vůbec otevřel ten iCloud jako takový, tak prostě potřebuje být přihlášený Apple účtem. Ale otvírám to furt někde jakoby v prostoru, ne ve svém iCloudu teda, jo? Jo, jako mně se to nikam nepřidalo, jako, jo, jo, takže, to, takže vidím tak. to jako na webu, ale dostanu se k tomu jenom v případě, pokud já jsem přes iCloud přihlášený. No. Hmm. Bohužel, no, jako myslím si, že tady to je trochu, jako i teda smutný, protože a, i Apple by mohl těžit z toho, že pokud by ta služba fungovala dobře, tak by mohl přitáhnout i další uživatele, jo. Takhle to omezuje jenom na tu svoji bublinu a jako spíš mu lidi odejdou tady kvůli tomu, no. no. Ne přímo kvůli tomu asi, ale určitě nikoho nového nenažene. Tak když půjdeme dál, co vlastně se tam změnilo nebo vylepšilo. No tak máme tam nějaký nový mimoji devět nových nálepek. Mimo jiné, tam jsou i nějaké obličeje se srdíčky a oslavující obličeje a takovéhle kravinky. Tak jste rádi. Rozhodně. Hmm. Já jako když se dělám na ten seznam změn, tak vlastně nic jiného jsem reálně nepocítil. Jo. Asi asi opravdu co se týče těch souborů, to co jsme tady řekli a mail, tak hlavně samozřejmě ta lišta No, takže to jsou tak nějaký asi dvě jako největší novinky, které se tam udály a potom ještě je tam pár změn v CarPlay, rozšířená realita a tak dále, ale to opravdu jsou věci, která které používá minorita těch uživatelů, takže nemyslím si, že je někdo, kdo by byl vyložený, nadšený z toho, že a se tam nějakým způsobem v rozšířené realitě přidá rychlej náhled čeho si, no, to je jedno. Takže, takže tak, a um, Adame, kdy budeš instalovat aktualizaci? Hele, na Maca ti to řeknu rovnou, že nebudu. A co teda iOS se týče, tak ten mail mě docela jako fakt hodně točí, takže si dokážu představit, že fakt ještě jako dneska to pustím. Vzhledem k tomu, že s chodou okolností jsem dneska připojoval, hm, teď to bude znít blbě, ale iPhone k, k Macbooku, abych ho zazálohoval, což byla jakoby vedlejší akce, protože já jsem potřeboval nahrát video obrazovky, tak když už jsem v tom byl, že tak jsem rovnou tam píchnul v iTunes takový to zálohováníčko po dvou měsících, ať si to zase je. všechny data. Teďka hodinu jsem to nechal, ať se děje, co se děje. A trvalo to asi 20 minut teda jenom. No. A, a Uh, takže mám jistotu v tom, že když se teď něco podělá, tak se můžu vrátit zpět, takže nemusím mít strach, že bych něco jako vyloženě uh, skonil, takže asi jo, kvůli, jenom kvůli tomu mailu teda uh, se to vyplatí. A protože to jde jako přes vzduch, že jo, nemusím už teda připojovat ten telefon k tomu počítači, tak jako asi to podniknu. Super když jsme u těch dalších operačních systémů, tak já možná zmíním Watch OS a koukám, jestli se mi už aktualizovalo, tak ještě ne, Watch OS 6.2, ale je zajímavý, že už teď jsem viděl a nevím, jak dlouho to tam může být, to možná bude Petr, novou obrazovku v případě, když ti někdo telefonuje, tak byla poměrně jakoby dost předělaná. A mě to překvapilo včera. Včera zrovna jako jsem na to koukal, říkal jsem si, ty káso, ona ta obrazovka je jiná, než, než byla. No, tak já ti řeknu, že u mě vždycky iPhone a Watch OS tak s týdenním spožděním, protože já nerad beta testuju na svém primárním telefonu tady nějaké věci, co Apple vymyslel, já nejsem sice jak Adam, který jako aktualizuje třeba s měsíčním nebo x letým spožděním. Hele, jak to? jak to, <laughs> ale, ale zrovna telefon, jako tím, že, tím, že ho potřebují pro práci, že člověk si volá se zákazníky a tak dál, tak tam si nechávám ten týden. Jako. Oni, tady je plno nadšených beta testrů, kteří, kteří prostě se vrhnou na všechno, co Apple vydá a já to nechám na nich a přeštu si na Twitteru, jak se jim potom něco stalo. A já prostě počkám ten týden. Tak, my si necháme ještě ten týden, jestli nás uh, uchvátí něco z těchto updateů, aby jsme vám to řekli v příštím díle, ale zatím to vypadá, že opravdu ty aktualizace jsou mírnějšího rázu a asi ty dvě novinky, které jsme vypíchli nejvíc v rámci iOS 13.4, tak budou asi nejvíc rezonovat. No, tak já myslím, že se můžeme přesunout na to největší novinku za poslední měsíce. iPad pro kopíruje Microsoft Surface. No ne, no. to je věta za kterou mnozí možná budou kamenovat. Mnozí posluchači. Nicméně, uh, ta podobnost je tam více než nápadná a je zajímavý, že vlastně Apple se k tomu pořád nemá, že by se nějakým způsobem přiznával nebo říkal, že změnil vůbec to svoje uvažování, který samozřejmě v začátcích nebo x let naspět bylo takový, že rozhodně nehodlá kombinovat iPad s počítačem, a že rozhodně nepůjde tím směrem, jakým jde konkurence, když uvádí spoustu přenosných počítačů s dotykovým displejem, takže určitě víte, že spousta výrobců má notebook, který má dotykový displej a vy si pak můžete vybrat, jestli ho chcete ovládat tím dotykem, anebo klávesnicí, myší, trackpadem, čímkoliv, anebo to jakkoliv kombinovat. No ale Apple pořád tvrdil, že to není úplně ergonomický způsob a že jako Zamatlávat si obrazovku a různě rukama mávat ve vzduchu a, a přesunovat se potom na klávesnici a podobně, tak mu moc nedává smysl. No, a je tady nový iPad Pro, s tím, že teda vím, že obchody už to označují třeba jako iPad Pro 2020, protože název je pořád stejný, akorát je to teda letošní model. No, a ten tak nebo k němu, tak si můžete koupit Magic Keyboard vylepšenou o právě trackpad. No a v rámci iPad OS. Až za dva měsíce, má. Jo, no tak jako budete moc, no. Já jsem to nechtěl nějak jako to. Každopádně v rámci iPad OS 13.4 tak už přibyla podpora kurzoru. No a uh, my si tady teda probereme, jak to reálně funguje, protože Petr už to vyzkoušel a potom jaká vlastně byla ta historie a toho Apple uvažování a toho, proč se to tak jako mění. A to by mě možná zajímalo jako nejvíc. Proč vlastně Apple takhle jako ohýbá to své myšlení? Tak čím začneme? A čím začneme? No já bych začal tu historii pěkně, bych to shrnul vlastně od začátku, kde se co vzalo a jaká společnost s čím přišla. No, tak můžeme začít. Tak začni to Tak, uh, já jsem si udělal takový stručný výtah, kdy vlastně už v roce 2002 tak Bill Gates z Microsoftu začal o tabletech uvažovat, nicméně v té době tak uh, selhával trošku software a i hardware, kdy přece jenom máme to už 18 let zpátky. A to ještě nebyl žádný iPhone vůbec. A a nebylo to úplně ta doba asi na to připravená, technologie tomu nenahrávaly. Takže až o 10 let později v roce 2012 Microsoft uvádí první tablet Surface. No a bylo to s Windows 8. A byl to takový jako kočkopes, kdy opravdu oni vzali ten operační systém z počítačů a naroubovali ho do tabletu. Nebyl úplně přívětivý a hlavně to selhávalo na podpoře aplikací. Prostě ty oblíbené aplikace, na které byly uživatelé zvyklí, tak tam povětšinou nešli spouštět anebo s nějakýma problémama. No a já to doplním povídej. jenom technicky, že ten tablet neuváděl Bill Gates, protože Bill Gates už Microsoftu no hodně dlouho není uváděl to Steve Ballmore. Steve to Ballmer. jsem neříkal, že Gates uváděl ten tablet. Já jsem říkal, že právě v tom roce 2002 tak o tom Gates uvažoval. Já jsem neříkal, že jsi to říkal. Jenom, že tě doplním. <laughs> a, dobře, takže to uvedl ten Steve Bolmor a říkal tehdy památnou větu, že Windows 8 budou nejkon, nejkontroverznější ježiš, to je slovo, systém, který dokdy vydali. A je pravda, že ty osmičky trumfly i Visty. Takže zatímco vy tak jste jako byli špatný systém, ale nebyli špatný. špatný systém, protože by špatně byly navržené nebo něco, ale prostě, že oni přišli s takovými nároky na, na, na hardware, které tehdejší počítače nemohli zvládnout, ale oni to marketovali jako pro všechny, což tam trošku to nevyšlo. Tak ty osmičky jste rozjeli v podstatě na čemkoliv, ale problém byl to rozhraní, že oni vlastně, jak si říkal, udělali toho kočko psa spojili tabletové a desktopové rozhraní do jednoho a výsledek byl neskutečný zmatek. To tabletové rozhraní se tehdy jmenovalo Metro UI, potom to přejmenovali na Modern UI a vlastně přežívá ve Windows dodnes. Jsou to takové ty dlaždice, které předtím nahradili nabídku Start a v momentě, kdy jste zmáčkli klávesu Windows, tak na vás vyjeli takové šílené dlaždice po celé obrazovce. A to samozřejmě bylo to rozhraní přizpůsobené pro dotyk, protože do těch dlaždic se na druhou stranu velmi dobře trefovalo prstem. Ale pokud jste měli kurzor myši, tak to působilo až nepatřičně, že jste měli obrovské tlačítka, do kterých jako jste jezdili tím kurzorem myši a celé to takové bylo barevné, jak z cirkusu. Byl to takový hokus pokus. Oni potom posléze upustili trošku začali nali přizpůsobovat tomu té uživatelské zpětné vazby, takže nakonec vrátili jakousi podobu té nabídky Start a vlastně v dnešních Windows 10, i když ono už v podstatě se to ani nemusí jmenovat Windows 10, protože Microsoft přešel na takzvané rolling updaty, to znamená, že oni už nevydávají major verze, tak jak to dělá Apple, že jednou ročně prostě vydá velký update, Katalina, předtím to bylo Mojave a tak dál, tak Microsoft prostě udělal Windows 10, označili jako rolling, to znamená, že průběžně jsou aktualizované a že už vlastně žádné Windows 11 nebudou. Jo, že je to živý operační systém, který, když se prostě ty funkce otestujou, označí se, že jsou hotové, tak se prostě vydají v rámci nějaké aktualizace. Tečka. Jo, takže tam byl vidět ten postupný vývoj, vlastně jak, jak oni tu svou vizi upravovali a nakonec v důsledku toho nátlaku ustoupili a nakonec našli cestu tak, že pomaličku mění to uživatelské rozhraní a přizpůsobují všechno těm tabletům. Že vlastně místo, aby měli dvě rozdílná rozhraní, čili ten tabletový režim a ten režim desktopu, tak postupně to spojují. No a Microsoft právě pořád zastává ten názor, že je potřeba hardwareová klávesnice pro pohodlný psaní a vůbec pro ovládání toho zařízení. Takže zatímco si v Microsoftu nedokážou představit, že by delší články, delší texty psali na softwarové klávesnici, že by si zamatlávali displej, tak Apple pořád tak jakoby si jel tu linii, že je to možný, že klidně prostě můžete psát na softwarové klávesnici, můžete všechno ovládat dotykem, gestama a je to všechno jakoby super rychlý a super přívětivý. No jenže v roce 2015 tak uvedl první iPad Pro a byla to jako taková reakce na klesající prodeje Apple tabletů, protože asi v tom roce 2015 došlo k určitému nasycení trhu a oni ty iPady přece jenom byly prostě pořád stejný, že jo? První, druhý, třetí. Ano, zlepšilo se rozlišení displeje, zmenšily se rozměry, zvýšila, zvýšil se výkon a podobně, ale pořád to ovládání bylo principiálně úplně stejný. No a iPad Pro první, tak ten trochu, tento trochu rozboural, protože už měl smart konektor, ke kterému se uh, dala připojovat smart keyboard, klávesnice. No a samozřejmě přišel taky Apple Pencil jako stylus. No a uh, je zajímavý, že vlastně Apple pořád tvrdí, že nechce produkty kombinovat, že určitě neudělá to, že by zrušil Macbooky a zrušil iPady a udělal z toho jeden jediný produkt, anebo samozřejmě nějakou řadu produktů, ale byl by to nějaký tabletopočítač, tak třeba i iPadOS je jako jasným důkazem, že ta strategie se nemožná mění, ale upravuje v době a podpora kurzoru je toho nejpádnějším důkazem. Takže jak to funguje, ten kurzor? Jak to na bude to dobře. Tak já to mám teďka nainstalované, nebo nainstalované, konečně se mi podařilo spárovat Magic Trackpad Počkej, s proč konečně, Pro. tak to zapneš, připojíš, když je to Apple zařízení, ne? Tak tři vteřiny a máš to hotový. No, tak to byste nesměli mít ten Magic Trackpad spárovaný třeba s počítačem, což já mám a jako trochu to zlobilo a nejdřív se nechtěli najít, ale takové to zlaté vypni zapni nakonec se objevilo jako funkční, takže, takže jsme se dostali do toho levelu, že všechno funguje. A musím říct, že já mám teda iPad Pro 10,5 palce, který byl postupně nahrazen dneska, myslím, iPadem Air 10,5 palce a já mám výhodu toho lepšího displeje. Každopádně Kurzor se krásně objevuje, je to teda to malé kolečko, které už tenáři možná a posluchači viděli v těch videích. Velmi zajímavé je, že ta rychlost, která je nastavená v základu, tak je hodně, ale hodně rychlá. Ten posuv stačí lehce popojet prstem po tom trackpadu a jste v okamžitě na druhém straně nebo v druhém rohu obrazovky, což je takový nezvyk. Musíte si to přizpůsobit tu rychlost vašim potřebám. Další zajímavostí je, že opravdu je to teda malé kolečko, není to žádná šipka, která se přizpůsobuje a to nejenom tomu, jestli jste mimo ikony, nebo jestli jste na ikoně. Na té ikoně se zobrazí vždycky taková bublinka, ta ikonka trošku naroste a ten kurzor zmizí, ale přizpůsobuje se i pozadí. To znamená, že ta barva toho kurzoru se mění podle toho, jak máte tapetu. Já mám třeba takovou tu základní tapetu z iPadu Pro, kde je tam takové to moře a potom pobřeží. A když mám kurzor nahoře v tom moři, tak ono je tmavé a kurzor ze světla. V momentě, kdy já sjedu kurzorem na pobřeží, tak tam je světlý písek a ten kurzor z čern, černá, jako je to černější barva, stmavne. Samozřejmě to kolečko je stále průhledné, takže vidíte i pod něj. A mění se to rychle? Se týče, jak to jenom skučím, jako mění se to rychle, nebo prostě čekáš, než jako ta barva uh, ze Mění se to hodně rychle. Mění se to opravdu hodně rychle. Jo, je to v podstatě i hned, ta změna. V momentě, kdy já přejdu teďka na ten písek, tak okamžitě zčernal, teď jedu zpátky do vody a už je zase bílý. Takže není to nic, co by tě mělo rušit v práci případně? Ne, ne, určitě, určitě není. No a potom v aplikacích se chová zase tak, jak ukazoval Frek, když ukazoval Safari, čili po najetí na tlačítko, čili button, tak kurzor zmizí a dané tlačítko se zvýrazní a je tam vidět takový lehký pohyb, takové zatřesení, jak když ho roztřesete ikonky, ale není, není, tak silné, prostě třepe se to úplně jednoduše lehce. A v momentě, kdy přestanete cokoliv s trackpadem dělat, tak jsou to zhruba napočítal jsem dvě až tři sekundy, kdy kurzor zmizí. Potom stačí drnknout zase do, do trackpadu a už zase můžete jezdit. Funguje i pravé tlačítko myši, takže stačí dvěma prsty cvaknout a záleží teď, jestli jste v aplikaci, která nějaké pravé kliknutí podporuje. Typicky na ploše s ikonkama pravým kliknutím nad ikonkou vyvoláte podobný, podobné gesto, jako je Haptic Touch, čili takovou tu kontextovou nabídku s rychlým přístupem. No a v aplikacích záleží, jestli mají podporu. Já teda zatím žádnou asi nemám, protože nikde se mi nepodařilo vyvolat něco rozumného mimo ty nabídky, co už známe v Haptic Touchi. No, takže si dokážu představit, že s tím letím by si nějakým způsobem fungoval, pracoval a nahradilo by ti to toho MacBooka? No, já potřebuju, já to omílám pořád dokola a posluchače už to možná jako nebaví, ale já potřebuju, aby to bylo úplně dokonalé. Tak já bych potřeboval, aby konečně iPad OS uměl využít externí monitor. A to je, myslím externí monitor ne tak, že přezrcadlí obraz, což to už umí teď, ale aby ho využil v plném rozlišení, protože momentálně se ti vlastně přezrcadlí obrazovka na externí monitor a po stranách vidíš takové černé pruhy, ořez, protože on neumí využít třeba, když máš monitor 16 k 10 nebo 16 k tak on stejně zobrazuje stále ve 4 k 3, což je rozlišení té obrazovky a poměr stran, takže on jenom překopíruje prostě ten obraz na ten externí monitor a je to zrcadlené. No, chce to, to, koupit není starší to monitor. Plocha. Starší monitor z bazaru, když se dělali 4 k Myslím si, že no jasně, <laughs> no, no, ta otázka je, <laughs> proč bys to dělal. Jo, s tím Techpadem a s externí klávesnicí, třeba Magic Keyboard, tak si dokážu představit, že zase se zvedá ergonomie použití, m, dlouhodobého použití třeba u stolu. Protože ačkoliv jsou reklamy Apple sebehezčí, já chci vědět borce, který 8 hodin se krčí u iPadu, jo, máš tu hlavu skloněnou, prostě ten iPad má jenom dva úhly u těch novějších klávesnic, uvidíme, co nabídne Magic Keyboard, ale prostě s, to, s těma aktuálně dostupnýma má těch úhlů moc nemáš a to zařízení není moc ergonomické, takže pokud chceš dlouhodobě pracovat, tak stejně budeš muset připojit ty externí periferie a ta podpora monitoru prostě se lhává. Obecně já si myslím, že iPad Pro má dobře našlápnuto, ale... Pořád to pořád brzdí ten software. Tak znamená nový iPad Pro s klávesnicí a trackpadem konec počítačů. Máme zhruba 10 let od uvedení prvního iPadu, no a během těch 10 let se z zvětšeního IPhoneu, by se dalo říct, což byl první iPad, akorát nemohl telefonovat, tak stalo skutečně pracovní zařízení, který dokáže svým způsobem asi i většinově nahradit přenosný počítač. Tak uh, bude to chtít dalších 10 let, kdy uh, Apple zařízne MacBooky tak, jak je známe, nebo kratší dobu, nebo se to nestane. Mně se líbí, že nám Apple dává vlastně možnost volby. Buď budeš iPad používat tak, jak se byl zvyklý doteď, takže do něj budeš ťukat prstama, po případě si koupíš Apple Pencil, pokud máš iPad s jeho podporou a můžeš do něj ťukat tím Apple Pencilem. Pokud někdo díl pracuje s iPadem pouze za pomoci svých prstů, tak jistě pozoruje, že ho minimálně ukazováček za chvíli začne bolet. Já jsem, když jsem vlastně kupoval iPada, a, tak jsem si říkal, to je přeci něco úžasného. Ono je to jako globálně, když vezmeme celý trh tabletů, že vlastně můžeš ho ovládat tím nataženým prstem, krásně do něj klepat, samozřejmě on ti na to reaguje. Všechno je úplně strašně krásně sluníčkový a je to bomba. Na druhou stranu, ty, když tahle budeš chvíli pracovat, tak zjistíš, že nemáš ruku uspůsobenou na to, aby si furt někam takhle ukazoval, protože i když je to docela k nevíře, tak ten prstě za chvíli začne bolet. Aspoň je to teda moje zkušenost. Takže to, že ty máš možnost už koupit si ten Apple Pencil a šmrdlat potom display tím Apple, Apple Pencilem, tak už ti dává takovou tu přirozenost té ruky, kdy jí máš sevřenou a v tom držíš nějaký ten klacík, kterým ovádáš ten iPad, jo, člověk je zvyklý, že ze zepsaní už, kdo ví, jak dlouho existuje písmo, kdy tamhle starý egyptěně začali čmárat do písku, takže to dává jakoby lepší odezvu minimálně tomu uživateli, pokud ho chce ovládat ten iPad tím dotykem když si k tomu pořídíš klávesnici, když si k tomu pořídíš trackpad, ať už ten, který nám Apple bude nabízet, nebo od dalších firm, jako jsou Logitech, nebo prostě máš nějaký zařízení, který už to podporuje, ať už třeba, jak říkal Petr, klasický trackpad, tak vlastně dostává se ti ještě možnosti fakt využít ten iPad jako zobrazovací zařízení, čili to jednoduše přirovnám k iMacu kdy ty máš all-in-one zařízení a máš k tomu externí periférie, jako je klávesnice a trackpad. Samozřejmě ten tablet je, iPad je limitovaný svým rozměrem a velikostí a právě i tou ergonomí. Ono ostatně u ergonomie to má Apple hodně divoký, když si vezmeš jeho klávesnice, když si vezmeš jeho iMac, který nemá polohovatelnou nožičku, tak jako asi tam na nějaký krční páteře Apple úplně přímo nedbá, nebo má dobrý fyzioterapeuty ve firmě, který se starají o jeho zaměstnance. Mně se prostě líbí to, že máš tu možnost volby, kdy si vybereš buď to, nebo to. Nemyslím si, že jedno či druhé, tím pádem buď řada iPadů nebo řada MacBooků, se jednou zařízne. Já si myslím, jako má evoluční vývoj iPad, který se postupně z toho relativně velkého a neohrabaného zařízení, který toho za stolik neumělo, stává čím dál tím multiplatformnějším strojem, který dokáže víc a víc a víc, tak to samý přijde i u MacBooků kde prostě... Myslím si, že kdyby Apple zaříznul vyloženě jako přenosný počítače, který jsou plnohodnotnými, takže to se sejde s hodně velkou nevolí a že teď ještě na to jako by ta doba úplně není, aby zaříznul celou řadu MacBooku, ale věřím tomu, že jako přišel Touch Bar, který sice ještě do dnešní doby hodně lidí odsuzuje, nepoužívá ho, protože mu nedávají úplně tu odezvu, který kterou by ten člověk od něj očekával, takže přijde s něčím jiným, nebo že to vylepší a že najednou to bude taková ta facka přes ksicht, která ti řekne, ty jo, to je přesně ono to, co já chci a to, co já potřebu. Co si budeme povídat, když jsme viděli touch bar prvně, tak to nikdo nechtěl a nikdo to nepotřeboval, protože to za stolik neumí, jo? Ale dokáže to možná někomu ušetřit práci tím, že nemusí právě tím kurzorem na displeji najíždět na tu nabídku a jenom si přišáhne prstem. Já ho nemám, nemůžu soudit, jenom je to můj osobní názor. Takže si myslím, že Macbooky čeká nějaká evoluce, která je posune zase někam jinam, která jim prostě dá něco, co teď nemají a lidi to zase budou chtít a zase ty Macbooky začnou kupovat. A furt to bude separátní zařízení od toho iPadu. No, ono záleží, uh jaký má, jakou má Apple vizi. Může to být, jak říkal Adam, a nebo, nebo nakonec stejně ohne a podlehne přání zákazníků. On sice tvrdí, že teďka nebude mít dotykové displeje, ale kdo ví, kdo ví. Taky původně se tvrdilo, že vlastně stylus není potřeba, a je pravda, že stylus jako takový k iPadu nikdy nepřišel, protože Apple Pencil úplně není stylusem v pravém slova smyslu, ale v podstatě o nějakou variantu stylusu se stejně jedná. To znamená, že my se můžeme dočkat jednoho dne MacBooku s dotykovou obrazovkou. A nebo respektive si naopak myslím, že Apple bude tak dlouho transformovat iPad, až z něho udělá prostě počítač, a paradoxně se dostane do stavu, ve kterém se momentálně nachází Surface od Microsoftu. Čili to máš v podstatě dotykový tablet, to počítač, který plní funkce jak tabletu, tak počítače. Má tu oddělitelnou klávesnici, má tam tušku, na rozdíl od iPadu má více portů a má tam plnohodnotný procesor a plnohodnotný operační systém, ale který už je každou iterací, čili každou tou aktualizací, jak jsme si říkali, Windowsy už dneska se aktualizují průběžně, průběžně na nové funkce, takže on se nenápadně krůčky neustále přizpůsobuje tomu dotekovému rozhraní. Apple tvrdí, že tohle neudělá, ale Apple v minulosti tvrdil už plno věcí a kdo ví, jakou cestou se reálně vydá. Protože to, že přinesli kurzor na iPad Pro, nebo respektive na iPad, do iPad OS, tak nejsem si jistý, jestli za Steve Jobsa by se tohle stalo, protože Steve by řekl, že tohle zařízení je určené k tomuto a tohle zařízení je určené k tomuto. Ten Apple v současné podobě, které je, tak nevím, jestli naslouchá zákazníkům, spíš naslouchá trhu, a zákazníci většinou volí svou peněženkou. Takže jestli chtějí prostě mít v iPadu kurzor, tak tam budou mít kurzor. Na druhou stranu se jenom trošku bojím, aby Apple těmito kroky nevytvořil taky nějakého kočko psa. Určitě to asi nebude na úrovni Windows 8, protože zatímco Microsoft šel ze zhora, čili z desktopového systému, se dostává na mobilní systém, tak Apple jde ze spoda, čili z mobilního systému, se snaží dostat na úroveň desktopového systému. Určitě. Uh Vidíme, že prostě nějaké snahy o sjednocení tady jsou, i když oni vždycky řeknou, po každé kínou řeknou, my to nikdy nesloučíme, ty systémy jsou zvlášť, jsou to různá zařízení určená pro různé účely. Na druhou stranu, bavíme se o tom neustále, v Macu máme katalyst aplikace, což jsou aplikace přenesené z iPadu na Mac ty systémy se zjednodušují. Teďka byla uvedena takzvaná univerzální platba. To znamená, že vy zaplatíte za aplikaci v App Storeu třeba na iPadu nebo na iPhoneu, dostanete aplikaci jak pro iPad, pro iPhone, tak i pro Maca. Takže nenápadně se vlastně všechno slučuje, Apple ve stolním počítači neustále utahuje v macOS ty šroubky, že jo, snaží se omezovat, abyste nemohli instalovat aplikace mimo App Store. Takže zatímco se rozšiřuje ta paleta schopností toho iPadu a iPad OS, tak nenápadně se trošku utahují šrouby na Macu. Jo? A paradoxně Apple celou dobu tvrdil, že to, co dělá Microsoft, nedává smysl, ale dostává se úplně do stejné situace. Nejde sice od desktopu k mobilnímu systému, jde od mobilního systému k desktopu, ale v podstatě nastoupil přesně na tu cestu, kterou tady otevřel Microsoft se svým Surface. No a já abych tady to téma nějakým způsobem zakončil, tak si určitě řekneme i ceny. Nové iPady Pro tak zůstaly na těch cenách, kde končily ty staré modely, to znamená, vy můžete mít nejlevnější iPad Pro 11 palců za zhruba 23 000 korun. No a když si k tomu přikoupíte klávesnici, která stále oficiálně u nás ještě není, a myslím si, že ani česká cena oficiální není, to znamená, vycházíme z přepočtu v Americe, kdy k tomu ještě si musíme připočíst další náklady. No tak to zhruba vyjde na to, že smart keyboard s trackpadem k menšímu 11-placovému iPadu Pro pořídíte za zhruba 8 000 korun. Tu větší možná tak za 9,5 tisíce. Takže já když bych si to pak spočítal a koupil bych si iPad Pro 11 palcový s tou klávesnicí, no tak mi to stejně vyjde na nějakých 31 000 korun, což už je cena, kterou dám zhruba za základní MacBook Air. No ale... To mě tak jako zaujalo, nicméně zajímavá informace je ta, že samozřejmě uh, kurzor budou podporovat i další iPady, nejenom iPad Pro, takže i ten základní model, který vy si koupíte za nějakých snad 10 000 korun iPad, tak vám bude podporovat kurzor. No a když si k tomu přikoupíte klávesnici třeba od Logitechu, která teďka už uh, je vydaná, nějakým způsobem už byla i představená a má ten trackpad, no tak za to celý, za ten celý komplet dáte nějakých 12-13 tisíc korun a v podstatě máte zařízení, který už se blíží tomu přenosnému počítači. No, já bych to úplně uzavřel tím, že Apple s, každou, s každým vydáním nové generace iPadu Pro tvrdí, že co je to počítač. Že iPad Pro je vlastně počítač. No a já jsem ještě zvědavý, jak dlouho nám to tvrdit bude a kdy konečně iPad Pro bude tím počítačem. No, oni Apple vlastně uved takový slogan, uh který je nějak zní, zní že vlastně je to uh, první počítač, který není počítač. Hmm. Takže on se taky jako hodně rád hraje se slovíčkama, ale sám v tom ten počítač prostě jasně jo. vidí. Streamovací služba Disney Plus, která konkuruje zavedeným gigantům jako je Netflix nebo HBO Go. No, tak už se rozšířila i do Evropy. A začínala v Americe a, a nabízí celou řadu jako hodně zajímavých titulů vlastně od klasických Disneyovek, po uh, kreslený uh, filmy Pixaru, Marvelovky, Star Wars, National Geographic a tak podobně. Takže si myslím, že pro spoustu lidí je to určitě zajímavá služba, kterou by si rádi objednali. Uh, ta cena tak je uh, nějakých 7 euro na měsíc, takže v nějakém rychlém přepočtu, kde já se kouknu do Spotlightu, tak je to nějakých 190 korun, takže je to podobný jako když si předplácíte třeba to HBO Go, který stojí myslím nějakých 170, něco, 140, něco takového. A, a je teda už v Evropě konkrétně, tak je to Británie, Španělsko, Itálie, Německo, Irsko, Švýcarsko a Rakousko. No a tyhle ty země, tak uh, už si to uh, můžou uh, užívat. Takže kromě uh, současných zemí můžeme určitě v brzké době očekávat uh, i rozšíření do Evropy. Ačkoliv o tom by se dalo diskutovat, jestli se dočkáme taky, protože momentálně jsou všechny sítě přetížené. My to aktuálně zažíváme u nahrávání podcastu, kdy nám co pět minut vypadává FaceTime. A na to se ostatně asi rozhodli reagovat všichni poskytovatelé služeb, protože Disney+, Plus stejně jako Netflix, stejně jako HBO Go, limitují datové toky svých služeb Tuším, že to dneska oznámil i YouTube, že vlastně nepůjde sledovat obsah v 4K a výše. Takže korona nám tady komplikuje situaci na trhu. Myslíte si, že to může pozastavit třeba rozšiřování dál? A rozšiřování čeho dál myslíš? Jako toho Disney Plus? jako takového? He, já si nemyslím, že by to mělo nějaký takovýhle zásadní uh, důvod. Já spíš myslím, že teď je právě ten ideální čas poskytnout to co nejvíc lidem, chytit si co nejvíc dušiček i na úkor toho, že je snížená kvalita streamu, protože uh, ty lidi, když nemají do čeho píchnout, tak pořád budou radši píchat do něčeho, co bude aspoň nějak, než co nejde vůbec, že jo. Ty, ty já jsem se hej. chtěl zeptat, kluci, jestli máte nějaký povědomí, jak jsou na tom erotické servery, jestli ty taky jako snižují kvalitu streamu. Ty jsou naprosto pouze to expert dobrý. Tomáš. <laughs> Takže svět zůstává stále ještě trošku nadějný. Ale pokud nemají no. posluchači do čeho píchnout, tak je v dalším tématu, jim určitě píchneme. To jo, ale já jsem chtěl říct ještě jednu věc. <laughs> Mně přišel e-mail od HBO Go. A uh, psali akorát, že nemůžou teďka dabovat. Což je logický, protože zřejmě dabéři se nemůžou scházet ve studiích a dělat svoji práci. Takže teďka vlastně všechny nové díly nových seriálů, který na HBO GO jako je dobrým zvykem, že přinesou jak český titulky, tak i český dubbing, tak budou jenom otitulkovaný. To znamená, je to další potenciální problém, kdyby třeba Disney Plus chtělo už vydávat rovnou dubované seriály a filmy. Nevím, jak na tom teďka je v ostatních zemích, se přiznám, ale pokud to v plánu bylo, tak zřejmě teďka skutečně epidemie je překážkou, takže to je další jako věc, která se tam může naskytnout a oddálit ten příchod služby i k nám. Tam tam hodně záleží na té dané zemi, protože pokud se nepletu, tak v nízozemsku rozhodně Disney Plus nemá obsah v nizozemském jazyce. Přemýšlel jsem, jak se to správně česky řekne a ani to nebudu zkoušet. A stop, co vím, tak jsou tam jenom titulky. Petře, a čučíš ču, ču, ještě na Apple TV Plus? Jo, to vlastně mám, no, vidíš. <laughs> jo, tak dobrý. Tak já se tě chtěl zeptat, co tam novýho, když jsme u toho streamování, takže asi nevíš, no tak nic. Jak je na tom v současné době technologie streamování her? A není to samozřejmě jedna jediná technologie, ale každá firma využívá svoje know-how. A jak už jsem říkal úplně na začátku tohoto dílu v úvodu, tak my se koukneme na zoubek GeForce Now, Microsoft xCloudu i Google Stadia. No a Petr o tom má určitě daleko větší povědomí, tak nám Petře řekni, jestli ty firmy se svým streamingem her nějakým způsobem pokročily od doby, kdy jsme se tady o tom bavili poprvé, což už je pár měsíců zpátky. Tak já bych to uh představil, není streamování jako streamování. Jsou dva takové hlavní proudy. Jeden představuje GeForce Now, kdy vy vlastně dostanete streamovaný výkon vzdáleného počítače a potom je přímé streamování a to nabízí třeba Microsoft xCloud a Google Stadia. My jsme se tady potom, jak správně říkáš, bavili už několik měsíců naspět a to ještě před spuštěním Apple Arcade, kde já jsem říkal, že vidím budoucnost v tom streamování, protože Google představil v současné době, nebo krátce na Apple Arcade představil Google Stadia. Problém, co se mezi tím stalo, tak služba byla opravdu spuštěna, opravdu k tomu nepotřebujete téměř nic, jenom webový prohlížeč. Je tam nějaký počáteční katalog her, ale ta služba se dál nerozvíjí. Narazila totiž na několik věcí a paradoxně ty věci nejsou technického rázu. To znamená, že není problém s dostatečnou kvalitou připojení. Uživatelé prostě dneska ten 100 megabit ve větších městech má většina lidí, čili optickou síť. Mimochodem u těch streamovaných služeb není ani tak důležitá ta rychlost. Poznám, pokud máte aspoň 10 megabitů, ideálně 20, tak v podstatě to nemusíte řešit rychlost spíš jako odezvu, latenci, mezi serverem a vaším počítačem. A paradoxně se ukázalo spíš, že problémem jsou samotná vývojářská studia a hlavně práva na ty tituly. Tam eh, to začalo drhnout a Google Stadia je momentálně spíš v takové fázi, že celá ta služba umírá. Což na to, že byla představena před pár měsíci, teda není nic pozitivního. A naopak GeForce Now měla skvělý, eh, skvělý start ale tu službu taky zabíjí momentálně práva. Já mám vyzkoušený jenom GeForce Now, protože Microsoft X Cloud a Google Stadia není v naší takzvaně politicky východní Evropě přístupná. Takže jsem si musel vystačit maximálně se sledování videí a streamerů z Ameriky, kteří mají možnost si obě služby osahat. A osobně jsem si vyzkoušel jenom ten GeForce Now. Ta je velmi jednoduchá. Vy si stáhnete klienta GeForce Now, který je pro Windows, pro Mac a pro Android. Proč není pro iOS? K tomu se potom posléze dostaneme. Spustíte si toho klienta, zaregistrujete si účet. Teďka je to všechno v režimu zdarma na tři měsíce, takže neplatíte nic. Platit budete až po třech měsících a pak to bude nějakých 130 korun měsíčně. A vy si vypůjčujete výkon, to znamená, že vy se přihlásíte na vzdálený server a tam si můžete nainstalovat cokoliv. Aby ten uživatel nedostal holý Windows, kde v podstatě nebude vědět, co dělat, tak vám tam vždycky nabutuje okno s danou aplikací. Pokud já si třeba vyberu hru Zaklínač, tak mi tam najede okno se Zaklínačem, který se otevře ve službě Steam já tu hru musím vlastnit. Pokud vy tu hru nevlastníte, to znamená, jste si ji na tom Steamu nezakoupili, tak ji nespustíte, vy ji tam jenom uvidíte. Jsou tam nějaké tituly zdarma, jsou tam nějaké tituly free to play, jsou tam třeba Fortnite, který na Macu jede tak dost pochybně, zejména pokud máte integrovanou grafickou kartu, takže ten Fortnite je mimochodem momentálně lepší hrát spíš na iPadu Pro, ke kterému si připojíte myš a klávesnici, taková jako zajímavá, zajímavá věc. Ale pokud tam vyloženě si chcete zahrát nějaký pořádný titul, tak ho musíte vlastnit. Čili vy si ne, ne, nepůjčujete uh, celou tu knihovnu, ale vy si půjčujete výpočetní výkon. Funguje to pěkně. My tady máme v baráku uh, 5 GHz Wi-Fi, takže jsem to zkoušel jak na kabelu, tak na Wi-Fi. Neměl jsem problém. Ten zaklínač šlapal dobře. Říkám v minulosti šlapal, protože se stalo to, co se stalo i u her od Blizzardu, že GeForce Now, totiž tam ty hry, začala přidávat tak nějak samovolně. V momentě, kdy měli nachystanou podporu, tak do té služby přidali do toho jejich katalogu hry, které podporují. Problém je v tom, že se tak trochu nezeptali těch studií, jestli vlastně chtějí, aby ty jejich hry byly takto streamovány uživatelům a ten výkon propučován dal. No a protože se nepohodli s některými, těmi studii, tak ty hry začaly z toho katalogu mizet. Typicky všechny hry od Blizzardu už na GeForce Now nenajdete a mizí další. Takže momentálně jsme ve fázi, kdy sice do GeForce Now nějak podpora titulů přibývá, ale na druhou stranu ty tituly ubývají. Google Stadia tam má úplně jiný problém. Ta si práva vyřešila hned, protože vy si dané tituly i když je vlastníte třeba na Steamu nebo na Mac App Store, a tak to nikomu nedoporučuju, takže to zkrátíme. Pokud je nemáte na Steamu, tak si, nebo pokud je máte na Steamu, tak si je stejně musíte koupit ve službě Google Stadia, to znamená, si musíte koupit licenci u Google a potom máte právo ji spouštět a streamovat si do počítače. A což, by, což by znělo skvěle, Google to má právně dobře vyřešeno. Problém je v tom, že ti vývojáři se do toho moc nehrnou. Oni totiž na to, aby ty hry přizpůsobili pro Google Stadiu, tak by je museli přepsat pro tu službu. No, tím, že na GeForce si prostě pronajmete počítač z Windows doslova a do písmene, tak tam není moc co řešit. Ale když chcete streamovat hru na Google Stadia, tak vy musíte spolupracovat s těmi frameworky, co používá Google na, tom, na té své službě. Ta služba běží mimochodem na Linuxu, takže to ještě jako další taková obezlička, že vy vlastně musíte portovat tu hru na Linux. No a ukázalo se, že vlastně Technologicky na streamování připravení jsme, ale všechno to stojí a padá na těch právech a na ochotě spolupracovat mezi těmito poskytovateli obsahu a těmi vývojářskými studii. Uvidíme, jak se s tím vším popere Microsoft X Cloud, protože ten jde trošku jinou cestou. Oni mají už dlouhou dobu. Slušně vybudovanou základnou fanoušků, kteří mají konzoli Microsoft Xbox a ti si platí tzv. předplatné Xbox Live v několika verzích. A v rámci tohoto předplatného oni mají nasmlouvané nějaká studia, které dávají hry zdarma. Respektive oni jsou zdarma jenom pokud platíte to předplatné. A dostávají se tam i velké tituly, samozřejmě se spožděním, takže oni vyjdou exkluzivně a potom třeba za, za dva, za tři měsíce se objeví i v rámci toho předplatného. A Microsoft nasmlouval ty studia tak, aby v momentě, kdy spustí ten svůj xCloud, to streamování, tak, aby vlastně byly tyhle hry zpřístupněny i pro to streamování. Takže. Microsoft jde na to úplně tou nejčistější cestou, kdy vlastně využívá to, co už existuje. Všechno už to je portované na ten jeho Xbox, a v podstatě využívá i těch právních smluv a těch vztahů, které má nastavené s těmi studii A zatím to vypadá, že se mu daří. Technicky to mají provedené taky slušně, chcou podporovat PC, chcou podporovat i Macy a Androidy. A teď, jste, teď byste se mě určitě mohli zeptat, proč teda není ta podpora na tom iOSu. Ano, mohli jsme se tě zeptat, kdyby jsi se nezeptal sám sebe. Já jsem se zeptal. Proč není podpora na tom iOSu? A určitě mi se to líbilo Adamovi, já myslím, že i tobě, Tome. Problém je v tom, že není problém paradoxně ani v GeForce, teda ani v NVD, ani v Microsoftu, ani v Google. A všimli jste si, že v App Storeu nejsou žádné aplikace, které umožňují nákupy softwaru třetími stranami? Jinými slovy, že nemůžete najít v App Storeu službu, která má vlastní katalog uvnitř té aplikace. A všimli jste si, že třeba Netflix vám neumožní Zaplatit si předplatné přes aplikaci WebStoru? Tak to nevím, člověče. No, a to je ten problém, co se momentálně děje, protože vývojářům se nelíbí podmínky Apple za A. S tím předplatným se to týká, že zatímco u aplikací ti vývojáři nějakým způsobem akceptují, že teda odezdají ten desátek Apple, respektive on to není desátek, ono je to slušných 30%. Tak u toho předplatného, tím, že se to neustále obnovuje, že jo, měsíční nebo roční, půlroční a tak dál, a Apple chce pořád prostě dost velký počet procent, tak oni nechtějí umožňovat prostě ty předplatná skrz aplikace, aby nemuseli právě neustále odezdávat Apple každé, z každé platby ty desátky. To je jeden důvod. Druhý důvod je, že podmínky a pravidla Apple zakazují, Dávat do App Store jakoukoliv aplikaci, která se bude svojí logikou věci chovat stejně jako App Store, čili že bude poskytovat a přeprodávat další software. Proto na Androidu máte aplikaci Steam, a vy v tom Steamu můžete nakupovat hry, které potom hrajete na počítači. Tohle z logiky věci nejde dostat na iOS, a z toho důvodu GeForce Now, protože přes GeForce Now si můžete připojit na ten vzdálený počítač a na Steamu si tam koupit hru. To, se, to by se Apple nelíbilo, nesplňuje to jeho podmínky App Storeu a proto GeForce nikdy nebude v iOS. Na, nikdy neříkejme nikdy, ale pravděpodobně tam nebude. Ze stejného důvodu se tam asi nedostane Google Stadia a ze stejného důvodu se tam asi nedostane Microsoft X Cloud, protože prostě... Uh, Apple je sice velký hráč na poli mobilních zařízení, ale očividně není až tak velký, aby těm ostatním stálo za to neustále Apple platit nějaké poplatky. Takže na... No, zkrátka dobře, je to všechno politika a mě to připomíná takovou situaci, která je teďka velmi aktuální, kdy vlastně schválení ochranných masek, které se vyrábí u nás v České republice, a všechny možné certifikace pro to, aby je mohli uvést na trh, tak nebude trvat několik let, ale několik dní. A je to způsobené jenom díky tomu, že teďka je momentálně venku epidemie. Takže ono všechno jde, když se chce. Nicméně, pokud v tom hraje takhle velkou roli politika a pravidla a restrikce a zájmy cizí, tak samozřejmě. Nejde pak nic a tomhle máce. hodně těží uživatelé Androidu, tím, že Google neutahuje tak šrouby a do Google Play pustí hodně věcí. Tak všechny tyhle služby se dostanou prostě na, bez problému na platformu Android a uživatelé budou mít podporovaná zařízení. Na Maca se to dostává paradoxně díky tomu, že všechny tyhle aplikace samozřejmě nenajdeme v Mac App Store, ale musíme si je ručně stáhnout ze stránek vývojáře. Apple zatím dovoluje instalaci aplikací třetích stran mimo App Store a já teda doufám, že to ještě nějakou, stranu, nějakou dobu bude umožňovat, protože pokud ne, tak, tak se nám zamezí hodně, hodně softwaru, který by jsme jinak na Meka nemohli absolutně dostat. A pokud nechcete platit za streamování jakéhokoliv obsahu, třeba Netflix nebo GeForce Now a nebo kdo ví čeho všeho, zkuste raději přispět nám na Patreonu, webová stránka nebo aplikace, kde vám za dolar pěkně poděkujeme. Za dva dolary dostanete náš podcast o den dříve, čili ve středu. A za tři dolary ho dostanete o den dříve, ve středu. V nesestříhané verzi, která má plno výpadků FaceTime, nadávek a toho, co se do sestříhané verze nevyšlo. Tak, řek si to krásně, my se s vámi loučíme. Vy nás můžete poslouchat klasicky v Apple Podcastech, každý nový díl tak je k dispozici i na našem webu appleště.cz. Využít můžete specializované aplikace, jako je třeba YouRadio Talk, anebo aplikace Lekton, jsme i na Spotify, jsme poměrně opět nově na YouTube. No a těšíme se na vás zase za týden s někým se uslyšíme ve středu, s někým ve čtvrtek. Tak, mějte se fajn a hlavně to přežijte. Ahoj. Čau. Čusbus.